Rosťo, jedna z výhod toho pátečního, podvečerního nebo večerního termínu je, že když vyhrajeme, tak jsme první, jako třeba dneska. Co na to říkáš? Tak určitě je to super, jsme první, ale na druhou stranu Sokolov hraje zítra ráno, myslím, takže ten se na nás může dotáhnout, nebo obod přeskočit, teď si nejsem přesně úplně jistý, takže na tohle se úplně teďka ještě nedíváme, ještě furt začátek a jsme rádi, že máme tolik bodů, ale že jsme teďka momentálně první, to úplně nevnímáme. Synod Lize se vždycky volí hráč zápasu za každý celek, ve fotbalové národní lize zatím to ještě není, ale zcela jistě bys ním dnes byl ty, střelil z obě branky. Bereš toho jako muž zápasu? Já si nemyslím, že úplně můj výkon, prostě měl jsem předtím nějaký problémy zdravotní, dlouho jsem se to dostával, moje výkony nebyly optimální. Myslím si, že i dneska ten výkon nebyl úplně to, co bych si představoval, ale měl jsem štěstí, dostal jsem se dvakrát do koncovky a proměnil jsem to, takže to bylo asi hodně důležité, ale jestli hrát zápasu nebo ne, takhle bych to neviděl. Pak si tam měli ještě po tom vedení 2-0 dvě další šance na hlavičku v hodně krkolomných situacích. Ty centry byly asi hodně prudké. Ne, ten první to beru jako šanci, to druhý to jsem vlastně jenom chtěl prodlužovat, ale to první vlastně golman k tomu měl stejně daleko jak já jsem tam šel trošku na riziko, na poslední chvíli jsem se trošku lekl, ale když jsem to pak zjistil, tak ten golman se lekl asi ještě víc mě, takže kdybych tam šel úplně bez ostychu, tak jsem ten gol dal. Máš teď na kontě 5 branek, zaokrouhlil si počet branek našeho týmu na 20, tak se cítíš jako nejlepší střelec týmu? Já bych se asi opakoval, ale úplně to o tomhle není, jak samozřejmě jsem rád za góly, ale důležité, že jsme vyhráli a máme, nevím kolik máme vůbec bodů, 20 bodů, takže to je důležitější.